Tak, aby odstartováno. 390 koš. Tak a poslední to už odstartován. 360 koš. Tak, bylo odstartováno, myslím, že jsou na trati. Na základě to vypadá všechno v pořádku. Tak to bylo startováno, domácí asi třeba kostel, trafí to už nějakou vlastní boty. 534 koš. Tak a hodov máme na trati. 422 koš. Tak a to odstartováno. Tak, jdeme na základně. Tam to vypadá úplně to pěkně. 440 to pod. Tady 52 koš. Yeah.
svého útoku v této soutěži. Základ na pořádku. Tak, aby to vám přidáme na trati. Startováno, budu si zapračit. Je to osmíko. A teď třeba. Tak já mám odstartováno před poslední útok kategorii žen Jakubov. Který osm vyzáček. Tak a bylo startováno. Tady se dostáváme do tak to bylo startováno první to kategorii žen. 75 koš. Ale na startu, pardon, na startu, 4,50 koš.